sebe. Stačí zmáštnout tak. Jo, jasný. Tak jo, no, kde byl to tady to? Ale ne, takhle. Ty blá. Jsme to chtěli. Ty koruny a korunu. Pak jsem šel. Můžu to dělat takhle. Když je bral, to bys mi mohl dát, protože já kupoval tu hodinu. Ale co ty děláš, krata? Ale já jsem si tohle, já jsem viděl. Prděl, ne. 5 korun a vlastně rád říká, hele, zítra, když... Kdyby tahla záha, nej to moc slyšet tam. Já mám povolení do Fondra, vidíte, já koupil. No. Já do prdele Jiřko, dáš si víčko. Ale bláha, já kupoval bytu, já tam mám všechny ty s někým. Tady tebe se tam nemám ještě. Na zdraví, to je jak řady. Je nám povíš na kameru, chlapče. A bere půl a půl. A to si vzal kde? Vzal jsem za většinu peněz. No jdi. Co? Já se sama, ty vole. Ježiši, nechceš toho, když to bej. A co mu uděláme a skip tam? Půjdu, mi hodou. Přehnaný. Dokumentuju, víš. Potočil jsi to někdy i na sebe. Jo. Jo. Tak v tom videu. Jo? Nebo je klidně tady. Na zdraví. Maršal, na něho s kým. Napísaj. Tam je dva frajeři. Skvěch lidí, tyhle. Ale co nepopírám, je to humus. Bá, kam jedíš, kam jedíš? Tady ta houba je tak hnusná, že bych si... Teď je to humus. Proč vidíš, když tam máš jenom slisky? To píše.